Namaste, ahoj všichni, jmenuji se Wendy, jestli mě ještě neznáte a dnešní video je určeno pro začátečníky, pro ty, kteří mají problémy s kolenama anebo mají vysoký tlak. Budete potřebovat polštář, na kterým začneme a je to více taková relaxační flow, takže si myslím, že si to všichni užijeme, odpočineme si a protáhneme si celé tělo. Zároveň tam trošku zapojím nějaký planky, takže prkno a tak, aby jsme se ještě trošku zahřáli. Takže jdeme na to. Vložíme si polštář pod zadeček, aby jsme měli rovné záda. Tak, rovný krk, ramena svěsit dolů. A začneme v této pozici. Nezapomeňte mít fajfky, aby jsme flexli všechny tady ty svaly na nohou. A zhluboka nádech. A zhluboka výdech. A opakujeme asi třikrát. Poslední nádech, poslední hluboký výdech. Snažíme se dýchat nosem a vydechovat taky nosem. Tak, dáme hlavu na pravou stranu. Svěsíme levý rameno dolů k podložce. Zapomínejte dýchat. Nadechneme se a doprostřed, vydechneme a na levou stranu, pravý rameno svěsíme co nejvíc dolů k podložce. A nádech doprostřed a ještě jedno výdech doprava. Zase tlačíme rameno k podložce levá. Nádech doprostřed a levá strana, výdech. Nádech doprostřed, zvedneme ruce nad hlavu, nádech a s výdechem do pravé strany a ukloníme se na stranu, protáhneme si takhle levou část těla, koukáme se do levýho rohu, dýcháme, máme pořád fajfky na nohou, nádech doprostřed, zvedneme pravou ruku, dáme levou na podložku a protáhneme pravou stranu. Otevřeme hrudník. Paráda, nádech, dáme nahoru ruku. A ještě jednou doprava. Protáhneme levou stranu, koukneme se nahoru. Nádech doprostřed. A výdech, levá ruka jde na zem. Koukáš se nahoru, otevíráš hrudník, pravou stranu protahujeme. A nahoru. Teďka pravou ruku dáme na podložku za sebe. A s levou rukou se opřem o stehno nebo o koleno a koukneme se přes pravé rameno. Nezapomeňte dýchat. S výdechem zkusit víc hlouběji, udělat větší rotaci. Nádech doprostřed nahoru, levá ruka jde na zem, pravá ruka se opře o koleno a koukáš si za levý rameno. Já úplně cítím, jak mi praská všechno na zádech. Vždy obratel, máme rovný záda, koukáme přes levý rameno. Zase s nádechem trošku uvolníme a s výdechem jdeme více hlouběji. Ráda doprostřed, jdeme nahoru. Nádech. A s výdechem si to dáme ještě jednou. Takže pravá ruka na zemi, opíráme se o pravé koleno. Tlačíme do něj. Zase otevíráme hrudník. To
tady ta pozice je super, protože nám masíruje všechny orgány v těle. A záda se nám protahujou, protože celý den vždycky jenom stojíme nebo sedíme. Tak a jdeme na druhou stranu. A se koukáme přes levý rameno. Rovný záda. Nádech a výdech trošku hlouběji. Tak nadechneme a jdeme doprostřed nahoru ruce. Paráda. Teďka se zkusíme přitáhnout za chodidla, jestli máš tu flexibilitu, tak se chytni za prsty, jestli nemáš, nevadí, chytni se třeba za kolena a tlač do podložky. Rovný záda pořád, jestli máš třeba ručník, tak si to jenom takhle obmotej kolem chodidel a chytni se za ten ručník nebo za nějakou gumu. Paráda. Dýcháme. A výdech. S nádechem a s výdechem jdeme trošku hlouběji. Nádech zpátky a výdech hlouběji. Paráda, jdeme doprostřed, rovné záda. Ramena dáme dozadu. A přejdeme na všechny čtyři. Takže můžeme dát na stranu polštářek. Tak. Paráda. Kolena jsou pod naší pánví. Prsty jsou na podložce, náty jsou na podložce. Tak máme váhu po celý dlani. Na prstech. Tak. A s nádechem se koukneme nahoru a kočka, svěsíme břicho, břicho míří k podložce, hlava nahoru. A s výdechem koukáme se ke kolenům, záda jdou nahoru, vyhrbte. A s nádechem zpátky se prohněte. Ramena jsou od uší. A zase zpátky s výdechem. Koukáš se na nohy, ramena jsou od uší. A zase nádech. Koukáš se nahoru. A výdech. A jdeme doprostřed s nádechem. A s výdechem máme celou váhu na levé dlani a na obou kolenou. A s pravou rukou zvedneme nad nás. Uděláme další takovou rotaci. Koukáme se za prstama. Otevíráme hrudník. A s výdechem dáme na podložku pravou ruku a levou ruku zvedneme. Zase se koukáme za prstama, otevíráme hrudník. A dýcháme. Podložku a ještě jednou pravá ruka do vzduchu. Nárty jsou pořád na podložce. Tak zpátky na podložku a ještě jednou levá strana. Nádech. Dýchám. A jdeme zpátky na podložku. Tak ještě jednou pravá strana a teďka bude změna. Tak koukáme se za prstama. A s výdechem propleteme ruku mezi kolenama a naší levou rukou a dáme si rameno na zem. Dá si hlavu na zem, nárty jsou pořád na zemi. Opíráš se o levou ruku. Koukáš se nahoru. Pravá ruka je kompletně na zemi. A teď by si měla cítit záda, jak se ti protahujou a hrudník, jak máš otevřený. A dýcháme. Paráda. Jedeme zpátky s pravou rukou nahoru. S výdechem položíme na podložku.
Levá ruka to samý nahoru. A s výdechem propleteme mezi pravou rukou a kolenem. Dáme rameno na zem. A koukáš se nahoru přes pravý rameno. Levá ruka je na zemi celá až po konečky prstů. Tak. A s výdechem jedeme až nahoru, na levou stranu. Položíme na podložku. Paráda. Tak, teďka zahoupeme s hrudníkem do strany, do pravé strany, do levé strany. Jak se ti zachce, zatancuj si tam. Rozhýbej tělo. Tak, paráda. S nádechem celou tvoji váhu dej do dlaní. Dej prsty ku nohou na podložku a zvedni se do prkna. Do rovného prkna. Klidně si tam uprav tu pozici. Tak. A drž. Na tři nádechy a výdechy. Tady zastrč břicho, zastrč žebra, zastrč zadek. Musíš být v jedné rovině. Tak. A s výdechem polož kolena na podložku a jdeme do kobry. Takže uděláš takový dámský klik až na podložku. Jdeš pomalu a s nádechem natáhneš prsty na nohou a zvedneš ramena vzhůru, koukáš se dopředu. Lokty u těla. Tomu se říká kobra. Tak, jdeme zpátky na podložku. Prsty do podložky a zvedneš zpátky do planku. Do rovného prkna. Tak, to samý. Zastrčíš břicho, zastrčíš zadek. Nohy jsou aktivní, ruce jsou aktivní, všechno funguje. Tak a teďka si to stížíme. A pojedeme, dáme celou váhu na pravou ruku a uděláme side plank, což znamená boční prkno. Takže celou váhu máš na pravý ruce, na pravý noze. Jestli je to těžký, tak si pomož s levou nohou, buď to za, anebo před. Za je asi jednodušší a koukáš se za levou rukou. Paráda. Levá ruka jde na podložku a vyměníme stranu. Takže celá váha je teďka na levé ruce. Ukaž si za pravou rukou. Použij klidně pravou nohu, aby tě podpořila. Tak, zapoj celé tělo. Tak, a zpátky na podložku. Do planku, do rovného prkna. Dáš kolena na podložku. A pomalu se přibližujeme celým tělem podložce. A zvedneme ramena. Koukáš se dopředu do kobry. Tak, lokty jsou pořád u těla. Paráda. Zpátky doprostřed na podložku na zem. Zastrčíš prsty. A zase do planku. Tak, tady to je takový cvičo. S nádechem znova si dáme boční plank na pravý ruce. Koukaj se za levou rukou. Drž celé tělo, dýchej. Tak a jdeme zpátky na podložku, dáš levou ruku a pravou ruku zvedneš vzhůru. A dýchej. Pánev je nahoře, není podsazená dole, ale je nahoře. Tak, měla bys to teďka cítit po celém těle, v ruce, na břiše, nohy. Tak a jdeme zpátky na podložku a dáme si poslední kolena na podložku, nárty na zem a takový dámský klik až na zem a zvedneme ramena, koukáš se dopředu, kobra. Tady cítíš záda, jak pracují.
A tady z toho si klekneme na všechny čtyři. A teďka ze všech čtyř zase zastrčíme prsty na podložku do vysokého prkna. A teďka jenom dáme nohy k rukou, přejdeme do předklonu. Tak s nádechem dáme poloviční předklon na rovné nohy. Záda jsou rovná, koukej se před sebe. Dýchej. A s výdechem plný předklon, hluboký předklon. Pokrč si klidně nohy, dej si břicho na stehna. A zase nádech, poloviční předklon. Koukej se před sebe. Paráda. A tady z té pozice jedeme až nahoru. Obejmi celou energii kolem sebe, ruce nahoru. Vytáhni se. Tak. A teďka pokrč nohy, pokrč kolena do postoje židla. A drž. Měla by si vidět konečky prstů. Kolena nejdou úplně dopředu. Hezky tak, aby byly nad kotníkama. Máš rovný záda. Ramena jsou dole. Zase celé tělo funguje. Tak a polevíme. A zase jdem nahoru, se vytáhni. A zkusíme ještě jednou, takže nádech. A s výdechem pokrčíme kolena. Koleno máme u sebe, ramena dole. Rovné záda, koukáš před sebe. Paráda. A natáhneme se nahoru. Tak tady z té pozice si lehneme. Tak. Natáhneme levou nohu a pravé koleno natáhneme levou nohu a pravé koleno si přitáhneme k sobě. Tady bychom měli cítit, jak se nám protahují záda. Dýchej. Vyměníme nohu. Levé koleno přitáhneme k sobě. Můžeš mít fajfku na nohu. Tak a ještě jednou si to dáme. Zase nádech. Hluboký výdech. Ještě jednou. A výdech. Vyměníme nohu. Dáme i pravý koleno k sobě. Přitiskneme obě kolena k hrudníku. Tak položíme levou nohu a s pravým kolenem pojedeme do levé strany a koukáme se doprava. Nemusíš jít úplně na zem. Klidně si polož pravý nárt na stehno. Hlavně, aby si koukala na druhou stranu, než je koleno. Ramena na zemi. A zase dýchej zhluboka. Kdyby si měla cítit, jak se ti protahují spodní záda. Tak, jdeme do středu. Položíme pravou nohu, levé koleno přitáhneme k sobě a jdeme na pravou stranu s kolenem. Zase koukáš se na druhou stranu, než je to koleno. Teďka cítím úplně spodní záda, jak se mi protahují. Tak, jedeme do středu. Přetáhneme obě kolena. A položíme na levou stranu. Zase koukáš do pravý strany.
ramena na zemi, kolena u sebe. Tak jedeme do středu a na pravou stranu. Koukaj se doleva, dýchej. Tak jedeme do středu. Polož si chodidla na podložku. Zvedni pravou nohu a dej ji na levé stehno. Udělej si fajfku na pravý noze a přitáhni si to levý stehno rukama. Takže na obou nohou teďka mám fajfku. Přitahuju si levé stehno a tlačím do pravého stehna loktem. A tady cítím celou pravou nohu, jak se mi protahuje. A spodní záda. Dýchej. Položíme obě dvě nohy na podložku a vyměníme levá noha, jde na pravé stehno a přitáhneme si to pravou nohu k sobě. Obě dvě nohy mají fajfku a tlačím do levého stehna mým loktem. Tím pádem cítím, jak se mi levá strana celého tadyto zadního stehna protahuje. Chodidlo zase na zem a zkusíme ještě jednou. Nádech a s výdechem přitáhni fajfky, aby jsme měli aktivní obě dvě nohy. Teďka se zvedneme do mostu nebo do z této pozice narovnáme obě dvě nohy, uvolníme se, dáme ruce podél těla, zavřeme si oči. A dýcháme podle svého tempa. K tomu se říká savasana, neboli mrtvola, kdy odpočíváš po celém dni, po celé této flow. Necháváš proudit myšlenky. Jen se na ně dívej, pozoruj je. Řekni si, jak jsi báječná nebo báječný. Poděkuj si za tři věci, které jsi dnes udělal nebo udělala. Řekni si, za co jsi vděčný. Řekni si, že jsi silný, silná. Jsi výjimečný, výjimečná a odpočívej.
budeš připraven, přitoč se na pravou stranu a pomalu se zvedni. Opři se o levou ruku, která ti pomůže se zvednout. Nepospíchej. Tak. A sedni si do sedu, který je ti pohodlný. Měj pořád zavřené oči. Dej dlaně před tvoje srdce. Nadechni se a vydechni. Zhluboka nádech a zhluboka výdech pusou. Nech všechno za sebou. Nádech, nadechni tu energii a výdech pusou. Poděkuji si za tento čas, že jsi mohla tady se mnou být a udělat tady tu flow, protáhnout se. Že jsi si udělala ten čas udělat něco pro sebe. Tak a pomalu otevři oči a usměj se. Namaste.